O přestávce se pereme. Ty jsi lhář, řekl jsem Augustínovi. Řekni to ještě jednou, řekl na to Augustín. Jsi lhář, opakoval jsem. Myslíš to vážně? Zeptal se. To se ví, odpověděl jsem a v tom zazvonilo a byl konec přestávky. No tak dobrá, řekl Augustín, když jsme se řadili do dvojstupu. O příští přestávce si dáme zápas. Dobře, řekl jsem. Nic takového mi totiž nikdo nemusí říkat dvakrát, to je fakt. Ticho, vykřikl náš dohlížitel Polívka, se kterým není žádná legrace. Tu hodinu jsme měli zeměpis. Vendelín, který sedí vedle mne, se nabídl, že mi o přestávce podrží kabát, až se budu prát s Augustínem a radil mi, abych mu šel po bradě jako boxéři v televizi. Co vás vede, řekl Albín, který sedí za námi, musíš mířit do nosu, dáš mu hák, bing a máš vyhráno. Viděl jsi už někdy, aby se boxéři fackovali blbečku, zeptal se Fridolín, který sedí o kus dál a poslal psaníčko Jáchymovi, který chtěl vědět, o co jde, ale ze svého místa to nemohl slyšet. Smůla byla, že to psaníčko zachytil Celestín a ten je mazánek paní učitelky. Zvedl ruku a řekl, prosím, paní učitelko, já jsem dostal psaníčko. Paní učitelka vykulila oči a požádala Celestína, aby jí ten papírek přinesl, a Celestín šel ke stupínku a byl hrozně hrdý. Paní učitelka si psaníčko přečetla a řekla, dočetla jsem se tu, že dva z vás se chtějí o přestávce poprat. Nevím, o koho jde a ani to nechci vědět, ale upozorňuji vás, že se po přestávce zeptám vašeho dohlížitele pana Dibona a že viníci budou přísně potrestáni. Vendelíne, k tabuli. Vendelín měl vyjmenovat francouzské řeky, a nedopadlo to moc dobře, jelikož znal jen dvě. Sénu, která se vyne v 1000 zátočinách a Nivu, kde byl loni v létě na prázdninách. Všichni kluci byli strašně netrpěliví, kdy už bude přestávka a bavili se mezi sebou. Paní učitelka musela dokonce zaklepat pravítkem na stůl a Kryšpín, který spal, si myslel, že ho posílá na hanbu. Já jsem byl otrávený, poněvadž jestli mě paní učitelka nechá po škole, budou mít doma spoustu řečí a můžu se rozloučit s čokoládovým krémem, který má být po večeři. Ostatně kdo ví, co se ještě může stát. Třeba mě vyloučí ze školy, to by teprve bylo hrozné. Maminka se bude moc trápit a tatínek mi řekne, že v mém věku byl pro své malé kamarády příkladem, že potí krev, aby mu dal žádné vzdělání a to se mnou špatně dopadne a že do kina hned tak nepůjdu. V krku mi narostl obrovský knedlík a když zazvonilo, podíval jsem se na Augustína a viděl jsem, že ani on nějak nepospíchá dolů na dvůr. Na dvoře nás čekali všichni kluci a Fridolin řekl, pojďte dozadu do kouta, tam budeme mít klid. Šli jsme s Augustínem za ostatními, ale Kryšpín najednou řekl Celestínovi. Ne, ty nesmíš, jsi žalobníček. Já to chci vidět, zakňoural Celestín a potom řekl, že si ho nenecháme se dívat, půjde hned za Polívkou a všecko mu poví. A nikdo se nebude moc prát a to budeme mít za to. Ale tak ho nechte, řekl Viktorín. Augustín s Mikulášem bez toho slíznou trest a tak je úplně jedno, jestli to Celestín řekne paní učitelce teď nebo potom. Trest, trest, opakoval Augustín. Kdo se bude prát, bude přísně potrestán. Tak naposledy, Mikuláši, odvoláš, co jsi řekl? Nic neodvolává, to je nápad, zařval Vendelín. Cheche, posupně se zasmál Fridolín. Dobrá, jde se na to, řekl Albín, já budu soudcovat. Soudcovat? Opáčil Viktorín, dovol, abych se zasmál, proč bys měl soudcovat zrovna ty? Tak rychle, pospěšte si, řekl Jáchym, přece se nebudeme kvůli tomu hádat, za chvíli bude konec přestávky. Počkej, řekl Augustín, soudce je hrozně důležitá věc, když nebudu mít dobrého soudce, nebudu se prát. Správně, řekl jsem, Augustín má pravdu. No dobrá, dobrá, řekl Viktorín, tak budu soudcovat já. To se zas nelíbilo Albínovi. Prohlásil, že se Viktorín v boxu vůbec nevyzná, když si myslel, že se boxeři fackují. Moje facky nejsou o nic horší než tvoje rány do nosu, řekl Viktorín a plác vlepil Albínovi pohlavek. Albín byl vzteky úplně bez sebe, ještě nikdy jsem ho takhle neviděl. Začal se s Viktorínem prát a chtěl se mu strefit do nosu, ale Viktorín samozřejmě nedržel a to rozuřilo Albína ještě víc a začal křičet, že je Viktorín špatný kamarád. Přestaňte, přestaňte, řval Vendelín, za chvíli je konec přestávky. Kdo tě má pořád poslouchat, ty tlusťochu, řekl mu Fridolin. Vendelín mě poprosil, abych mu podržel rohlík a pustil se pěstmi do Fridolina. To mě dost překvapilo, jelikož Vendelín se obyčejně nerad pere, zvlášť když právě jí rohlík. Ale maminka mu dává užívat nějaký lék na zubnutí a Vendelín od té doby nesnáší, když mu někdo řekne tlusťochu. Byl jsem tak zaujat koukáním na Vendelína s Fridolínem, že ani nevím, proč Jáchym kopl Kryšpína, ale asi to bylo proto, že Kryšpín obehrál včera Jáchyma o spoustu kuliček. Ale na tom nezáleží. Kluci se zkrátka náramně prali, byla to paráda. Pustil jsem se do Vendelínova rohlíku a špičku jsem dal Augustínovi. Pak přiběhl Polívka, odtrhl kluky od sebe a řekl, že je to hanba a že uvidíme, a byl konec přestávky. Vidíte, co jsem vám říkal, řekl Vendelín. Kvůli vašim skopičinám neměli Mikuláš s Augustínem ani čas na praní. Když to Polívka vyprávěl naší paní učitelce, rozlobila se a nechala celou třídu po škole, kromě Celestína, Augustína a mne. A řekla, že jsme příkladem pro ostatní, kteří jsou úplní raubíři. Měl si z pekla štěstí, že zazvonilo, řekl mi Augustín. Měl jsem chuť tě zmlátit. Dovol, abych se zasmal, ty lháři, odpověděl jsem mu. Řekni to ještě jednou, řekl mi. Lháři, opakoval jsem. Tak dobrá, řekl mi Augustín, o příští přestávce si dáme zápas. Dobře, řekl jsem, protože nic takového se mi samozřejmě nemusí říkat dvakrát, to je fakt.